Už se to dořezává akorát. Jo. Je takovej víceméně jemný a přesný karoserový soustrojíč, který teda řeže tu drážku po spirále, která se moduluje podle té muziky, kterou chceme zaznamenat. V přelomovém období, vlastně, kdy se na trhu začaly objevovat první CDčka, byly krušný časy pro vinylovou desku. Konkrétně tady v Lodenicích se vinylová výroba na určitý čas úplně zastavila. V podstatě z původních 60 strojů na nalisování desek byla většina určená na odpis a zůstalo tady nějakých 15 kusů. Díky disc jockeyům a heavy metalovým fanouškům nebo metalovým fanouškům vinylová deska jako hudební formát přežil. V podstatě ta znovu obnovená éra vinylu je přelom století, konec 90. let. No a v současné době je vinyl velice trendy a jeho tendence je stále rostoucí. Například my jsme měli meziroční nárůst mezi rokem 2009 a 2010 zhruba kolem 5-6%. Naše portfolio výrobků je velice široký. Samozřejmě ještě stále nejvíc je ta výroba té černé klasické desky, která tvoří zhruba kolem 60% celkového objemu, ale v současné době požadavky zákazníků směřují k tomu být unikátní. Ať už to jsou ty picture disky, ale zejména teď určitě hitem jsou shapeované desky, konkrétně teď byl Valentín a měli jsme kolem asi 10 objednávek na desky ve tvaru srdce. Zaměřujeme se i na spoustu barevných efektů, ať už to jsou půlený desky, barva v barvě, kdy v podstatě se jedná o náhodné efekty a každá deska se stává unikátem, ale i pak například desky trojcípí nebo desky se speciálními efekty typu zalisovaných lebek a podobně. Já bych osobně nejbizarnější objednávku vyhodnotil na požadavek zákazníka, který byl na pro heavy metalovou skupinu do USA. A heavy metal v podstatě česky znamená těžký plech, takže ten obal pro tu desku byl udělaný z 2mm plechu a byl klasicky svařovaný, kdy to tam opravdu mělo ty klasické sváry a ten plech byl s jednobarevným černým tiskem a vážil něco kolem 2,5 kg. Dostali jsme objednávku na 10 000 kusů těch picture disků druhý den po jeho smrti, takže je vidět, že ten biznis je prosáklý do morku kosti. Šli na dračku. Tady třeba na ukázku vinyl rozměru CD. Problém je ten, že se tam vejde asi minuta muziky. V současné době náš minimální náklad na zakázku je 250 kusů. Ale samozřejmě, když by přišel zákazník, který by měl zájem udělat například 10 kusů, který by byl opravdu unikátní, tak my je pro něj uděláme, ale samozřejmě si za ně musí zaplatit. Prostě takovýhle vady my chytáme, jestli to nešumí, jestli to nepraská, jestli nejsou vytrhané drážky. No, mám ráda ticho, teda to máte pravdu, že mám ráda ticho, ale já jako tuhle tu práci mám hrozně ráda, jako jo, mně se to teda strašně líbí, ale některé nahrávky jsou teda úplně trhající uši. Gramofon mám doma a co si pouštím? Já si třeba pustím třeba vánoční, jo, takovýhle nějaký uklidňující. Co se týká české a slovenské scény, tak asi nejznámější interpret, kterýho jsme dělali v poslední době, bude skupina Kabát, pak ale samozřejmě taky Pavel Bobek a mladá začínající skupina Toxic. Jinak ostatní výroba v podstatě putuje opravdu do celého světa. Máme zákazníky z Japonska, z Ameriky, konkrétně z New Yorku, ze San Francisca, ale i tak ze zbytku Evropy. GZ spolupracuje s největšími vydavatelstvími na světě, což je Universal Music, EMI Music, Sony Music. Takže to složení těch hudebních interpretů je opravdu pestrobarevný. Od těch opravdu malých skupin nebo opravdu až garážový muziky přes Michaela Jacksona, George Michaela, Metallica, Rolling Stones a podobné interprety děláme komplexně. Určitě v Evropě máme několik konkurentů, ať už je to v Holandsku nebo v Německu, ale co se týče do
rozměru výroby a komplexnosti výroby můžu s klidem na duši říct, že gramofonové závody jsou největší a nejkomplexnější na světě.